Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude taková jakoby novinka, co tady u mě na kanálu ještě nebylo a to teda takový jako knižní video. Já nečtenář, točím o knížkách. To tak bude. No, stal se ze mě trošku jako čtenář. Mně se to strašně zprotivilo jako při maturitě, kdy jsem musela číst 40 absolutně pro mě nezajímavých knih. Takže se mi to dost zprotivilo, jinak jako když jsem byla malá a ještě na základce, tak jsem hrozně ráda četla. Mě to hrozně bavilo, pak jsem k tomu prostě nějak ztratila jakoby ten cit svůj. Nevím proč, prostě mě přestalo bavit čtení a koukala jsem právě spíš na ty seriály. No a teďka jsem se k tomu čtení zase jako vrátila a no, mám takových strašně moc knížek, kterých já si chci přečíst, protože našla jsem svůj žánr, který mě prostě strašně baví a u toho se tak jakože držím, což jsou teda hlavně detektivky a takový ty záhadný thrillery a takový psychologický, to mě hrozně baví. Těch odpočinkových moc nemám, mám vlastně jenom Girl Online od Zoely, jinak všechny jsou detektivky, takže pokud vás baví detektivky a chcete nějaké třeba doporučení, tak koukáte správně. V dnešním videu to bude takový jako na jedno brdo, jakoby, protože tady mám takovou jako knižní sérii a je to konkrétně od Dana Browna. A jsou to ty díly s profesorem Robertem Langdonem. Mám teda tady 4 knížky, z toho jednu jsem teda ještě nečetla a hrozně se na ně těším, když se teda dostanu. Tuhle sérii chci strašně moc doporučit, já miluju třeba i ty filmy, které jsou vlastně tady podle těch knížek. Dva jsem viděla. Já jsem viděla všechny, protože hledám jak ty filmy, tak ty knížky. Jakož tady toho hlavního hrdinu v těch filmech hraje Tom Hanks, kterýho já můžu, a tady v té roli mi prostě strašně sedí. No, a začnu teda, co tady mám. Mám tady knížku Šifra mistra Leonarda, která je prostě úplně úžasná, stejně jak ten film. Já jsem právě prvně viděla u všeho ty filmy. A hrozně se mi líbily. A nevěděla jsem v tu dobu ještě, že to je vlastně podle jako knižní předlohy. Takže mě to tak jako navnadilo, že bych si to docela ráda přečetla. Pokud máte rádi právě takové ty záhady a tak věci na přemýšlení, tak tohle bude jako váš šálek kávy. Tady je to vlastně hodně zaměřený na díla, jak už podle názvu, tak Leonarda da Vinciho. Řešili se tam různě jako záhady a ne záhady, spíš takový tajemství okolo Ježíše Krista a nějaký vlastně takový ty skrytý symboly v těch dílech toho Leonarda da Vinciho a je tam prostě takový fakt jako super příběh aj. Hodně se tam jako vyskytuje něco i o svatém grálu, takže tohle je úplně super, je to napínavý od začátku do konce, prostě je to strašně dobře se to čte, byť je to takhle tlustá knížka a jako já nikdy takový tlustý knížky nečetla, tak tohle jsem fakt jako četla jedním dechem. I ten film je strašně super vykoukatelný. Když srovnám film a knížku, miluju oboje, ale ten film je tak super je fakt zpracovaný podle té knížky, že fakt to sedí, jenom úplně malý detaily jsou jiný než v té knížce. A v té knížce teda ještě jako v tom konci něco jiného, než ve filmu vlastně ani nebylo. Ale zase tak to má takový jako dva konce pro mě, takže tohle je taková jako moje srdcovka. Jinak hlavní hrdina, kdo teda jako vůbec neznáte tady tyhle ty knižní série nebo ani ty filmy, tak hlavním hrdinou je tady právě profesor symbologie z Harvardu, Robert Langdon. Takže ten řeší tady tyhle ty různý záhady, vždycky se připlete k nějakému zajímavému případu nebo takhle, vždycky ho někam jakoby povolají třeba na pomoc a tak. Takže to je fakt pecka. Jako druhý jsem četla Ztracený symbol. Tohle je zatím asi jediná, jo, jediná tady z těch knížek, která nebyla sfilmovaná. A doufám, že bude, protože by to byla vlastně první knížka, kterou jsem prvně četla a neviděla první film.
Takže se strašně moc těším. Někde jsem viděla, že má být v roce 2018, což je asi blbost, protože jsem nikde neviděla, jako by to mělo být v kíně. Ale na ČSFD právě u toho ztraceného symbolu píšou, že má být film v roce 2018, no to asi neklapne. Škoda. Ale těším se strašně moc, asi bude podle tohohle film, protože tohle bylo taky tak strašně napínavý. Ten začátek byl takový strašně jako trošku dlouhavější, ale fakt pak už se to tak rozjelo, furt se tam něco dělo, bylo to fakt zajímavý. Řešily se tam právě takové jako věci ohledně nějakého toho právě ztraceného symbolu. A tohle, tenhle ten děj se právě odehrává ve Vatikáně, ne. ve Washingtonu, v Americe, takže hodně tam právě figuruje tahle ta stavba, který se to odehrává, takže taky doporučuji přečíst. Hodně tady figurují i zednáři a někde právě tam pátrají po nějakým tajný chodbě a stezce právě v tom Washingtonu, takže to fakt takový napínavý a hodně překvapivý pak na konci, takže o tohle zase určitě nudit nebudete. Tak a jako další knížka, taky jsem prvně viděla film a pak teprve jsem si přečetla tu knížku, protože ten film se mi strašně moc líbil. A je to teda Inferno. A tohle mi přijde úplně asi takový nejzajímavější a hlavně i takový jako hodně na přemýšlení, že když se nad tím člověk jako zamyslí, tak na tom něco bude. Řeší se tam právě otázka jakoby přelidnění a co to způsobuje a ženou se právě jako zatím, aby tomu nějak zabránili, tomu přelidnění. Takže fakt jako se člověk ukládá otázky, jako, no jako něco na tom je, že to tam píšou asi docela správně a je fakt, že se jakoby ženeme asi do nějaký záhuby. A tady to právě je děj o tom, že někdo se to právě snaží nějak zvrátit. A no ale jelikož takovým blbým způsobem, tak právě zase ten Robert Langdon, ten profesor, se tomu snaží nějak zabránit. A má právě takový jako zajímavý výjevy v hlavě, prostě se probudí v nemocnici, nic si nepamatuje a má takový výjevy jako z pekla. Třeba, že vidí mučení a krvavý prostě vody a mně se právě v tom filmu líbilo, jak to bylo hrozně hezky zpracovaný, ty jeho výjevy v té hlavě. Když jsem to pak četla, tak jsem si úplně vybavila to z té knížky a úplně jsem to právě krásně jako si dokázala představit, jak to teda bylo. Takže tady mi ani nevadí, že jsem teda prvně viděla film. No, ale když jsem si to přečetla, tak jsem zjistila, že jako nevím podle čeho ten film teda jako natočili, protože absolutně, ale absolutně jako je tam strašně jako jiný, než je v té knížce jako. Docela i takové jako podstatné věci jsou úplně jinak než v té knížce. Hlavně teda jako konec. To si vymysleli něco úplně jiného. A nevím, který konec se mi líbil víc. Na každém se mi líbilo něco. Nevím. A je to tam právě taky hodně jako překvapivý, co se tam zase děje na konci a i že uděláte cože? Což jako mám ráda u těch knížek. No. Takže tohleto je asi taková nejvíc na přemýšlení a i taková fakt jako nejnapínavější knížka tady z těch všech. Takže nemusíte asi číst všechny, nebo od začátku, já to četla na přeskáčku, filmy viděla taky na přeskáčku a ono to na sobě jako nenavazuje, každý příběh je úplně takový sám o sobě prostě jiný. No, takže tady jsou hodně ty výjevy z pekla, superová knížka, takže doporučuji. No jako poslední knížku tady mám Počátek, která vyšla teď nedávno, letos vyšla určitě, myslím, že jo. 2018, právě že to nedávno vyšlo a já když jsem to viděla, říkám já to musím to mít, takže to mi ji koupil k narozkem, takže jsem na ně úplně natěšena. Já jsem nedávno právě dočetla to Inferno, pak jsem si četla jinou knížku a teď mám ještě jednu rozečtenou, takže až přečtu tu, tak se vrhnu tady na to, že jsem fakt zvědavá, jaká bude. To už bude druhá knížka, která
nebude podle jakoby filmu prvně, co který jsem viděla prvně, takže jsem na to hrozně zvědavá. Že mě jako zároveň mě mrzí, že teda jsem viděla prvně ty filmy, třeba u toho Inferna, ale zase jsem se hrozně těšila, teď tam bude tohleto a ono tam bylo třeba trošku jinak. Takže je to fakt hezký. I tak, takže mi nevadí, asi, že jsem to úplně viděla. Takže vyšla nová knížka Počátek. A já jsem si úplně jako nečetla, o čem to je tenhle ten díl. Prostě jsem věděla, že stejně se mi to bude líbit, jako všechny ty díly předtím. Tohle se bude odehrávat v Bilbao. Robert Langdon, harvardský profesor symbologie a náboženské ikonografie, přijede do ultramoderního Guggenheimova muzea v Bilbao, aby se zde účastnil významného oznámení, odhalení objevu, který navždy změní tvář vědy. Pořadatelem společenského večera je 40-letý miliardář a futurolog Edmund Kirsch, jež se díky svým oslněvým supermoderním vynálezům a odvážným předpovědím stal celosvětově uznávanou osobností. Kirsch, který před 20 letími patřil k prvním Langdonovým studentům na Harvardu, se chystá zveřejnit přelomový vědecký objev, který zodpoví dvě ze základních otázek lidské existence. To bude zajímavý. Jo, bude to takový nějaký kontroverznější nějaká prezentace. A bude chaos. Jo, takže se tam něco takového bude zase odehrávat a on vždycky, to už tak k němu prostě patří, že v každém díle má po boku nějakou ženskou, která mu pomáhá s tím vyšetřováním. Nějak to k němu vždycky patří, ale přitom žádnou ženskou jako nikdy nebo já nevím, s nikým asi nežil, on je takový jako samotář hodně, takový starý mládenec. A vždycky tam právě vyšetřuje s nějakou ženskou. Nevím, nějak mi to k němu patří, že mu vždycky nějaká paní pomáhá. Takže na tohle se teda taky strašně moc těším a vydávám, o čem to bude. Jako tahle teda docela hodně tlustá, ale tady to se čte všechno tak strašně dobře a jedním dechem, že mi to vůbec nevadí. A na co se ještě chystám, tak je teda poslední díl téhletý série, který jsem jako jediný nečetla, viděla jsem jenom film, a to jsou Andělé a démoni. A jako asi v jediných v nich není jakoby nic na přemýšlení ohledně právě té existence lidstva a takový. Ty všechny ostatní to tak nějak jako řešej, že se nad tím člověk zamyslí, jestli by to tak třeba mohlo opravdu být. Ale u těch Andělů a démonů tam ne, tam se řeší, tam to právě probíhá ohledně volby nového papeže, protože ten starý umřel. No, takže se tam právě točí kolem toho konkláve a tak. Ale je to i tak strašně zajímavý, takže jsem zvědavá, jak to bude popsaný v té knížce taky. Zase, když jsem viděla ten film, tak mě pak vždycky zajímá, jak je to právě napsaný, jestli to mají dobře natočený, jestli bych to udělala třeba nějak jinak, takže mě to fakt baví takhle jako srovnávat. No a těším se, až sfilmujou ten ztracený symbol. Doufám, že brzy. Tak, tohle to bude asi pro dnešní video všechno. Tady tuhletu sérii jako pojmu takovej můj čtenářský deník, co jsem třeba za tu dobu přečetla. Nemusí to být jenom čistě moje oblíbené knížky, i když zatím já hodně právě koukám třeba na videa od Katky Králové, která vždycky jako doporučuje nějaký knížky, takže a má stejný takovej vkus na knížky, co se detektivek týče, jako já. Takže vždycky mi jako ta knížka padla do noty, která se mi třeba zalíbila podle jejího popisu. No, a zatím všechny byly dobrý. Ještě jsem vlastně nečetla žádnou špatnou knížku, což mi vůbec nevadí, já vždycky jdu na jistotu. Já doufám, že se vám tahle ta nová série bude líbit. Asi nebude vycházet až tak často, protože tolik zase času na to čtení taky nemám. I když teďka jsem se docela rozčetla, jak už jsme tady všechno dodělali, takže už jsem se do toho tak jako víc pustila. A už jsem letos přečetla... dvě knížky. Což je na mě pokrok, já jednu knížku četla třeba 3 měsíce, protože jsem neměla tolik času a třeba ani chuť jako úplně furt číst, ale teďka jsou takový zajímavý knížky, že jedu a snažím se číst skoro každý den, aspoň kousek. No, takže to budu mít asi přečtenýho teďka víc. A mám tady hlavně mraky knížek na přečtení, no. Který jsem teďka právě dostala k Vánocům, k narozkám. No, jako mám co dělat. A hrozně se těším právě, až všechny přečtu, na všechny se strašně těším.
takže ty uvidíte třeba v nějakých dalších videích. No, já se vám těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a zase příště, ahoj!